Pro naše klienty zajišťujeme služby v oblasti prodeje. Od logistiky, fulfillmentu, přes kompletní e-commerce řešení až po servis v retailu. To, co nás a naše podnikání definuje, je schopnost porozumět potřebám klientů. Tím vzniká skutečná spolupráce vedoucí k partnerství postavenému na důvěře. V logistice disponujeme ve všech 3 zemích distribučními centry. Naší klíčovou výhodou je vlastní modulární warehouse management systém. V e-commerce řešíme vývoj pokročilých strategií, které podporují B2B a B2C segment. V retaile už nejde len o merchandising, ponúkame služby s pridanou hodnotou vo forme zberu dát a analýz potrebných pre rozhodovanie našich zákazníkov. In Naut, we really care about the sustainability and the environment. Všichni si uvědomujeme, že jádrem našeho úspěchu jsou lidé.